Čau, vítej zase u mě v kuchyni. Dneska si udělám vepřové výpečky na pivu. A k tomu jako příloha kysaný zelí, ale nevařený, tak jak je syrový a vařený brambory. Do těch brambor na to vaření sušený bylinky, takže je tady petrželka a šnitlik. Do toho přijde samozřejmě cibule, do těch výpečků přijde do toho česnek. A do podkladu trošku mangalice, přitom když budu jestit to maso do toho základu. Do brambor přijde ještě kmín, stejně jako do masa, hrubozrná sůl, pepř. Maso mám takhle zavákuovaný, když jsem ten bok přivez, tak jsem si ho očistil, sundal jsem ho z kůže, zavákuoval, bylo maso více jak týden v lednici. Než začnu krájet maso, tak si ukrojím kus té mangalice, nějaký jeden, možná dva pátky, ty budou do základu, do toho pečení, ty tam potřebuju do toho vložit. Ne takhle pátky, budou to kousky nějaký. Bok sám o sobě je dost tučný, ale ta mangalice tomu dá chuť, je to prostě úplně něco jiného. No, z té mangalice sundám dole tu kůži, ale ona se krásně dělí. Tak já sundám jenom tu kůži dole. Já to maso vyndám z toho pytle, z toho vákuování. Nebudu ho poplachovat, jenom ho osuším. Mám tady na to připravenou utěrku a bude se to potom rovnou připravovat, jo? Maso není potřeba mejt, stačí ho osušit. Když by pustilo hodně šťávy, tak je třeba pak dobrý ho trošku opláchnout. Ale když nepustí šťávu, je takhle krásně suchý, tak ho stačí jenom osušit. Ten špek je na straně, dal jsem tam ten česnek samozřejmě zase z mrazáku, aby zase nebyly nějaký jako výlevy, je, on je žhutej, jo, je z mrazáku. Bude to dopečený hujíno, tam je to úplně jedno. A teď ten bok nakrájím na nějaký kosky, 3x3, 4x4 centáky, nějaký větší kousky. Nedělejte to úplně jemný, jsou to výpečky, jo, není to prostě bravec moravský nebo nějaká partička, aby to byly malý kousky. Takže já si myslím, že takovýhle kusy, takovýhle kosky budou ideál, pak si je hezky orestím. Je to pokrájený, já si to přestěhuju na kotouč, za chvilku to budu potřebovat zarestit, zatáhnout. Ale ještě si musím připravit cibuli do toho základu. Tak, ale cibule vloupaná. Hej, tady mám ještě kousky špeku na to. A tu cibuli na nějaký větší kusy, jo. Nedělejte to úplně najemno. Tak, teď mi ještě chybí udělat ten česnek. Někdo tam ten česnek pere v celku. Pak on je hezky upeče, jako je hnědej, sladkej. Já ho mám radši na kousky. Jsem rád, když tom ten česnek má chuť. Ne, že bych nebyl, ale nemusí to být prostě celý kusy. Takže takhle na nějaký silnější kola ho cvaknu na větší kousky. On se v tom upeče, bude to mít parádní chuť. Krásně to bude vonět. A jdeme na kotouč. Začneme restit, brambory ty přijdou na řadu až potom, na ty je čas. Nechci to valit na menších kombajnech, takže potřebuji to maso restit, zase to nechci spálit. A nechci, aby se to dusilo. Takže teďkon hodím do toho tu mangalici. A mangalice udělá to, že se pustí. No a než se mi tady ta mangalice pustí, než se to rozjede, tak já si šáhnu prčbánek. A jestli načnem z národního pivovaru jednu z ingrediencí, ale chce si kápnu do strojku. Tý kuželky asi půlka, jo? Přátelé, na vaše a na výpeček, ať se daří. No, už nám to tady začíná trojčit.
krásně se to vyškvařilo, pustilo to hezky sádlo, což já jsem potřeboval, abych to tady měl hezky podlitý. A teď teda udělám to, že tu mangalici vytáhnu a rovnou ji strčím do pekáče, v kterém se to bude péct. Tak ukaž. Takhle peklík malej. Ten velký kombo si na chvíli vypnu. Nebo to je vidlička. Žici. A takhle si to vytáhnu a vyšoupnu to rovnou do toho pekáče. Tak, hele, škvarky jsou vyndaný, pustím rambajzník, teď už to bude na ostro. Teď si to zase odhodím někam na stranu a začnu dělat ty kousky toho masa. Takže zase kombajn. Zase ho stáhnu tak asi na třetinu. To maso teď orestím ze všech stran, aby se zatáhlo, budu to předávat do toho pekáče na to pečení. Je to tam naložený a teď vydržet. Jo? Postupně ty kousky obracet, postupně je orestovat. Se nechceš koukat z okna, on tady zase padá sníh. Tedy přátelé, to je blázinec. Některé ty kousky už mají slušnou barvu, takže je vyndám, ten dám si je do pekáčku. A postupně vytáhám všechny ty kousky a dám tam nový. Ta chuť z toho výpečku je potom úplně jiná, než když se to čistě jenom peče nějakou dobu v troubě. Teda bacha, abyste se nespálili, když toho takhle jdete teplýma, on to docela cáká. Maso se krásně restí, pomalu se blížím ke konci. Teď je čas si pustit troubu, že pak už jenom tu cibulku přejedu, to nebude nějak dlouhý. Se doba pečení nevím, každá trouba peče jinak. Počítejte minimálně si myslím ty 2 hodiny. Trouba je puštěná a je to klasika horní dolní ohřev, jo? 160 stupňů. Ale to, že tam je ten nápek takhle v rampu, to nevadí. To stáhne cibule a pivo. A to je právě to, kvůli čemu to dělám, kvůli tomuhle nápeku. Toto jsou skaramelizované šťávy napečený a to právě tomu dá tu chuť. A to je ten rozdíl mezi tím výpečkem čistě v troubě a mezi výpečkem, který se zahoří takhle z toho restovaného hrnce. Takže jo, hotovo. A rovnou tam pošlu tu cibuli, ať se mi hezky zajede s tím česnekem. Možná vás někoho napadla otázka, proč k tomu dělám jenom brambory a proč k tomu dávám to kysaný zelí jenom syrový. Prostě protože je to změna, že jo. Bramborový knedlík, špenát, dušený zelí, to děláme furt. Ale na trávení je lepší, když to zelí je čerstvý, to kysaný. No a teď tady chvilku počkám na tu cibuli, to bude minutka. Jak trošku dostane barvu, stáhnu ten nápek z toho kastromu zase do té cibule, tím ji probarvím a do toho kápnu to pivo. No, máme barvičku na té cibuli, tak ukáž, já to zapivím. 3/4 té plechovky tam lupo. Tak, teď to trošku provařím, přehodu to do pekáče, okořením a jdeme péct. Žádná jiná tekutina se tam nedává do toho, to pivo musí stačit. Když se to pojede pod popopem, tak tam tekutiny bude dost, až se to pak odkryje, tak se ta tekutina zredukuje, odvaří a měla by tam zbyt jenom šťáva, jenom výpek, jo. Vypínám. Nádherně voní to pivo s tím výpekem. Asi tady trošku musím upravit, rozložit to maso a opatrně to přelejt, abych to nevylil ven. Nádherně se nám vyčistil hrnec. Ten výpek a nápek, to všechno je teďko v tom. Takový akrobatický kousek tady, ty vole. Trošku si to rozhrnu, ta cibule může být klidně nahoře. Tady není potřeba, aby to bylo ve spod. Ono to stejně potom budete míchat a jak se to zamíchá, tak ta cibule s tím česnekem se domů dostanou tak jako tak. Teď to teda osolím, opepřím a dám kmín. Takže pepř na hrubo. Tady teďko ne urnový hájek, ale čerstvě nám líd. Hezký hrubý pepř. Nemusí ho být hodně, ale aby byl čerstvý. Teď to ten kmín celý. Tady drcený kmín by nebyl moc dobrý, bylo by to o tom drcáku možná trošičku nahořký. A sůl zase čerstvě umletou, bez jodu.
Ono to bude zatím stačit, to, že to je všechno nahoře, vůbec nevadí, to se zamíchá, jo. Teď na to dám dekl a jdeme péct. Tak. A teď teda těch 160. Ale tu hodinku určitě. Za hodinku se na to podívám, jo. Teď to nemusíte hlídat. Ono si to bude žít svým životem. Maso je v troubě hodinu a půl, skoro. Takže já to vyndám. Tak ukaž. No, hezký. Hezký výpek. Ta vůně toho piva, ten česnek. To je vůnička. Jak se to vypíká, ale zdá se mi ještě to maso tuhý. Takže asi budeme muset trošku přidat výkon na vorloji. Nějaký kus velký, třeba tenhle, ten je velký dost. Já se na to podívám. No, tuhý je tuhý, tuhý je tuhý. Tučný je tuhý, a libový taky. Ještě to není. To zaklapnu. Přidám na pečení nějakých asi 200, teďkon to dám. Pod pokop. A myslím, že tak půl hodinky na 200, pak to sundám a pak už na 200 na barvu. On se to peče pomaly, ale je to dobře, má se to pec pomalu, mají to být výpečky, má to být vypečený. Takže to zaklapnu a zpátky do trouby. Tři čtvrtě hodinky to valí na 200 z města. Takže já to vytáhnu ven. No jej, krásný bazének. A už to začíná i probarvovat. Tak teď musím udělat jednu až dvě zásadní věci. Za prvé, kouknout se eventuálně maso otočit, to spodní dostat nahoru, to je jedna věc. A druhá věc, hlavní věc, píchnout do masa, jestli je měkký. To je jako dortík. Aha, chlapče, ty už to budeš mít hotový. Ono to ještě pojede, tady ty kousky větší jsou trošku tuší, ukaž. A ten je za tuhlej, tak já ho zkusím na lžíci. Jestli to půjde kraje na lžící, tak si myslím, že bude hotovo, co? Jednoznačně, žádný stres, krásně to jde rozkrojit. Takže já to tam teď síknu zpátky. Musím to ale ochutnat. Potřebuji vidět, jestli to je dost slaný. Vejdi a neuškoď. Osolím i opepřím, takhle krásně navrch. I tohle bude stačit, pak si to když tak někdo dobrovolně přisolí na talíři. Já teda udělám teď to, že to trošku míchnu, abych dostal tu sůl do toho výpeku, aby se nám to peklo v sole. A ne takhle na povrchu jenom, protože zase by bylo slaný jenom to maso nahoře. Co česnek, hele. Krásně rozpečený, to bude rohtička, už se na to těším, na ten česnek, až si ho tam naložím. Teď to teda šoupnu do pece zpátky, naložím tam na 220, nebo 240, 220 bude asi stačit. A dám vařit vodu na brambora, tu už mám tady danou, takže to jenom zapálím a dáme vařit brambory. Teď to bude takových ještě 25 minut a bude hotovo, to krásně dojdou na barvu. Tak kuka. Dáme si tam to koření, tu sůl. Teď dám trošku celého kmínu. A teď tam dám rovnou ty bylinky sušený, jo? Protože jsou sušený, tak se tam dávají hned a bude se to s tím vařit. Tak, takhle trošku pažitky a teď trošku té petrželky. Gambory jsem zalil, ty se vařej. Já si tady takhle zobnu maso, teď to funguje jako tableta, abych vydržel do konce, než to bude pečený. A při tom pečení takhle na tu zvýšenou teplotu, že to odkrytý, tak to pravidelně míchejte. No, než se uvaří brambory, tak to bude chtít 3x, 4x zamíchat. Podívej se, to má krásnou barvu. A hlavně nám to i pěkně jakoby změkne, protože jak se to peče v tom sádle, tak se to vlastně konfituje v tom sádlíčku, jo. Takhle upravený maso je snad nejlepší, co může být. Dietáři se nekoukají, anebo zavřou oči. Tak. Já to tam jdu kupnout zpátky a furt držím teplotu, než se uvaří brambora. Brambory jsou vařený, takže vypnu, mám tady boxerky, sleju to a jdu si to nasypat na talíř, jdu si naložit, ale vlastně ještě počkej. Než si to tam půjdu hopnout, tak si načnu zelí, aby mi hezky se nadechlo, to je krása. Tak jo, slito, kastrole sucho, to je dobře. Já jdu vyndat to maso, podívej se, to je krása, joj.
Tak pojď, chlapče. Vem si talíř a hezky si to nasypej. A je hotovo, je dobojováno. Takhle pes Rhodes vypadají vepřový výpečky z vepřovýho boku na pivu se špekem z mangalice, česnek, cibule. To se úplně rozpeklo, tady vidíš česnek, cibuli úplně rozpečený. Tady je ten špek z mangalice, jak byl hezky orestovaný. Lehonce omaštěný brambory, uvařený s bylinkama a hlavně kysaný zelí. Jo, tentokrát nevařený, ale čistě kysaný, tak aby se dobře trávilo, aby to dobře padalo do šachty. Já už se strašně těším, jak do toho vletím. Ale než do toho vletím, protože jsem byl upotný u kotoučů, bylo teplo, tak si kápnu trošku chladiče z Národního pivovaru, protože Sládek v Národním pivovaře, ten to dělá stejně ze všech nejlíp, co si budem povídat. Takže já si takhle trošku natočím, lehce zavlažím šachtu, aby to tam lépe padalo. Takže vážení přátelé, na vaše zdraví, na Národní pivovar, na výpeček, na pivo z Národního pivovaru a na moje. Jako křen. A teď už teda asi nezbývá nic jiného, než abych do toho vletěl. Já jsem rád, že jste video zase dokoukali až sem. Odebírejte můj kanál, sdílejte, lajkujte. Kdo nemáte ještě odběr, tady dole si dejte odběr, hned vedle zvoneček. Abyste dostali info. A zase udělám nějakou takovou rochtu, abyste to video nepropásli. A teď do toho vědu. A jako správný hodný kluk si vemu bagr. Já to tou vidličkou pořádně neumím, ale pak si ji vemu, slibuju. Dloubnu tady ten výpeček a k tomu ten brambor. No to je fantazie. A nesmím zapomenout na ten špek z té mangalice. A zelí na prasáka. Maximální luxus. Epes rozhodně nedá se nic dělat. Já musím mazat. Jestli jdeš okolo, pojď. Můžu vám pár porcí dát. Když nepřijdete, jak si to uvařte, napište mi domů pod video, já už nemůžu mluvit, už s ním běžím, tak zatím čau.